Neuvěřitelné množství krojovaných z celého okolí se sešlo, sjelo na kole či přijelo na koňském povozu. Ale pojďme od začátku, jaký je nedělní hodový den? Nedělní program je celkem takový, že od rána jdem do kostela, poté jdeme pod zelené ještě trochu dodělat nedostatky, odpoledne jdeme zase do kostela na požehnání, poté máme průvod, kdy vlastně jdeme ke starostovi, kterého požádáme o to, zda nám povolí, aby se mohli jako hody konat. A potom jdeme zpátky pod zelené a tady už začíná zábava, která je vlastně ze začátku pro nás. Poté kolem 4. a 5. hodiny začnou přijíždět přespolní, a potom je přespolní solo, potom se jde na večeře a pak už to pokračuje nějak v klidnějším duchu. Slyšela jsem, že hody v Josefově jsou velmi oblíbené. Čím myslíte, že to je? Je to tím, že to je nejmenší vesnice a největší hody. Co pro vás znamená folklor, chasa, kroje? Tak je to nějaký jako styl života, i když to není... jak si lidi myslí, tak to není třeba jenom chvilková záležitost, ale určitě se to promítá jako do celého roku. Od té doby, co se vlastně třeba zvolí stárek, jak jsme teďko my, tak celý rok zařizujeme nějaké věci. Samozřejmě kolem hodu je to nejtěžší, to je nejvíc věcí a největší starosti. A folklor jako takový mám jako velmi, velmi rád a máme hlavně dobré zázemí, máme dobrou chasu, jsme dobrý kolektiv. Co je úkolem stárek při hodech v Josefově? Tak určitě vymyslet nějaké sóla, taky vlastně domluvit holky, které by nám pomohly sóla vytvořit a domluvit na úklidy, na úklidy holky a právě tak nějak nachystat to, pomoct klukům třeba při zeleném a tak. Zapojují se i rodiny? Rodiny se zapojují hlavně, když máme chodit na nějaké schůzky se starostou a takové, aby věděli, jakože co a jak, ale hlavně uklízejí doma, no. A připravují domov vlastně na to, že k nám dojdou přespolní na večeře. Co je tradiční večeří? Tak tradiční večeří je určitě řízek s bramborovým salátem, ale třeba u nás se dává i kačena se zelím. Jak je složitá péče o kroj a kdo se o něj stará? No určitě maminka, žehlí, škrobí s babičkama u nás určitě. A holčičí kroj je teda mnohem náročnější, je tam víc věcí a musí se o něho víc starat. A klučičí už trvá tak 10 minut obléz, ale já se oblékám třeba hodinu a půl někdy. Museli jste si jej pořídit, nebo je to součást dědictví rodiny? Tak já osobně to mám jako součást dědictví po mamince a po babičce. Jak se vůbec kroj uchovává? To se asi jenom tak nemůže pověsit na věšák a nechat ve skříni? My to dáváme do nějakých papírových obalů nebo igelitových a uložíme to do krabice, do skříně, aby to na to nepadal prach. Jste hrdé na kroj? To určitě ano. Je to vlastně super si to oblézt vlastně jednou za rok a tak rádi v tom chodíme. Pana starostu jsme tentokrát vyspovídali, jaké byly jeho folklorní začátky. V chase jsem byl tak jak z pravidla všichni, kde se vychází základka, takže dřív to bylo ve 14, teď máme 9 letka, tak 15. A takže v těch 14 letech jsme vyšli v 8. základní školu a putovali jsme všichni do chasy, protože jsme si nedovedli představit nic jiného, než že nepůjdeme v kroji, protože vnímali jsme to jako součást ne jako folkloru, ale prakticky našeho života. Rodiče vás vedli od malinka k folkloru? Věřím, že ano. Co mě paměť neklame, tak chodil jsem do zpěvu, chodil jsem do hudebky, chodil jsem v Třaslavicích jako děcko, měl jsem vyšívané košile ornamentama, líbilo se mě to, chodívali jsme na hody, říkám to na všech akcích a říkám to všude. Prakticky to, co my dneska nazýváme folklorem, tak to byl obyčejný život našich dědečků a babiček. Máme být na co pyšní. Co vás přivádí na hody do Josefova? Vždycky rád přijedu na jižní Moravu, protože my jsme z Moravy taky jižní, ale na sever od Brna, takže je to trošičku jiná destinace. A tady krásné tradice a spousta přátel. Proč myslíte, že hody v Josefově jsou nejlepší? Je to asi z toho důvodu, že se sem sjede spousta chas vlastně z okolí a to jsem teda zatím nikde neviděl v takovém počtu.
Tradičním hostem na Hodech v Josefově je i hejtman Jihomoravského kraje pan Jan Grolich. Pane hejtmane, jaký máte vztah k folkloru a ke kroju? Já velice pozitivní samozřejmě, protože jako kluk jsem taky chodil jako stárek v našem brněnském kroji. A to je to úplná náhoda, protože letos jsem si nechávám šít svůj kroj, jenom ten náš základní jednoduchý. A zrovna dneska jsem si psal s tou švadlenou, jsme vybírali, jak tu korduli bude dodělávat a budu si v tomto týdnu zkoušet. Takže je to zhoda náhod, že dneska jsem si zrovna o tom mluvil. Jak se vám líbí v Josefově a co vás přivádí každoročně do Josefova? Tak já jsem tady letos už po třetí, když jsem tady byl poprvé, tak to byly moje první hody na podluží a to je, musím říct, úplně jiná atmosféra, než právě jak je to u nás v okolí Brna. Já jsem strašně rád, že se tam ty tradice dodržují, ale ta atmosféra je jiná, nejezdí tam stovky lidí v krojích, jo. A tak to mě úplně uchvátilo a loni navíc to bylo o to, bych řekl citovější, že to byly první hody tady v tom okolí po tornádu a všichni ti stárci z těch okolních obcí tady bylo, tak to bylo takový, bych řekl, jako velice příjemný se s nimi potkat. Jaký má význam folklor a kroje pro Jihomoravský kraj? Já si myslím, že ten folklor a kroje a obecně, to prostě k Jižní Moravě patří a každý region má svoje a jsem strašně rád, že se to prostě drží, že tady v těch regionech se drží opravdu to, aby ne všude byly, myslím si, kyjovské kroje podobně, například, tak se to právě děje kolem Brna. Myslím si, že je důležité, aby každá ta dědina, každý ten region si zachovávali prostě to svoje. Ať už je to bohatší, ať už je to chudší, ať už je to pro někoho hezčí, pro někoho škaročí, ale ať je to opravdu spjaté s tím regionem, ať to ten význam pořád má.